Dnes bude přednášet pan profesor Jan Keller. Název je Společnost nesouměřitelnosti a hlavně si jistě těšíme na ten podtitul Jak čelit rizikům sociálního vývoje. Pan profesor přednášel v Praze i včera, tak když jsem s ním domlouval tuto přednášku, tak projevil obavu, aby nebylo v Praze překellerováno. Takže my jsme objednali větší sál, ale jak je zřejmé, tak v Praze zdaleka překellerováno není. Prosím. Já se omlouvám, pokud je tady někdo ze včerejška, tak prvních 7 minut budu říkat stejné věci jako včera, že si myslím, že to je podstatné a že je třeba se od toho odrazit a až se odrazím, tak už budu mluvit o něčem jiném. Takže na ten úvod. K čemu slouží reformy a v jaké situaci se dnes nalézáme? Málo kdo věří tomu, že reformy skutečně mají sloužit proto, aby lidé zažili spokojené stáří, aby měli lacinou, dostupnou a kvalitní péči a aby mladí lidé měli co nejkvalitnější vzdělání. Ty reformy slouží něčemu jinému. Já se to pokusím říct v 5 nebo v 6 bodech. Za prvé, velké firmy, a pak o tom budu mluvit podrobněji dále, velké firmy a nejbohatší příjmové kategorie přestávají naplňovat státní pokladnu. Během posledních 20 let, když porovnáme loňské daně s daněmi v roce 1993, tak zjistíme, že firmy během 20 let šly se svými daněmi o 2/3. Před 20 lety platili firmy ze zisku, to je jistě hodně, ale oni platili ze zisku 55%, v současné době platí ze zisku 19%. To znamená zhruba 1/3 toho, co platili ještě v první polovině 20. let. Nejvyšší příjmové kategorie, fyzické osoby, které dostávají nejvyšší výplatu, platili v tom roce 1993 na daních 47% ze své výplaty, teď mají rovnou daní, to znamená, zaplatí 15%, protože se to počítá ze superhrubé mzdy, tak ve skutečnosti zaplatí 23%, i tak je to o něco méně než polovina toho, co platili předtím. To znamená, firmy odvádějí na daních o 2/3 méně než dříve. Všichni známe ty argumenty, my se zdůvodňuje, proč je to naprosto nezbytné. A nejbohatší příjmové kategorie platí o polovinu méně. To znamená, že do státní pokladny přispívají hlavně střední vrstvy, protože ti, kteří jsou nízkopříjmoví, pochopitelně na daních a na pojistném mnoho zaplatit nemohou. Já jsem se pokusil hodně zjednodušeně naznačit na tabuli tam vpravo, nevím, jestli to vidíte, já to odsaď nevidím, ale pokusil jsem se tam naznačit, že zhruba 2/3 společnosti se dají počítat příjmově do středních vrstev. Podle toho, jenom aby bylo jasné, že když mluvím o středních vrstvách, tak to není nějaká příjmová elita. To jsou lidé, kteří berou, někteří z nich berou méně než je průměrný příjem. Víte, že dneska je 25 000 hrubého zhruba. To znamená, někteří berou méně než je průměrný příjem. Pak tam patří i ti, kteří berou dvojnásobek, patrně i trojnásobek průměrného příjmu. Všechno to záleží ještě na složení domácností, na počtu dětí a na věku těch dětí. Takže se to počítá velice obtížně, ale zhruba my, když jsme udělali nějaké výzkumy, tak nám vyšlo, dělali jsme to podle metodiky, která je používána ve Francii, a zhruba jako Francouzům nám vyšlo, že 60 až 65% lidí se dá zařadit do střední vrstvy. Je to skutečně velice orientační, protože oproti Francouzům my máme chudé střední vrstvy, ale já jsem to tam nakreslil jenom proto, abychom si uvědomili, že nad nimi je nějakých 5 až 10% populace. To záleží zase na tom, jak si to vymezíme.
a pod nimi je nějakých 30% populace, kde bezpečně víme jen to, že ten spodní decil, těch dolních 10% jsou lidé, kteří žijí pod hranicí bídy. Hranice bídy je vymezena jako polovina mediánu příjmu. Takže střední vrstvy se pohybují někde tak, mají zhruba ty 2/3 společnosti, minimálně třikrát více lidí je pod nimi než nad nimi. Možná je ještě víc jak 3krát lidí pod nimi příjmově než nad nimi. Jistí jsou pouze těch 10% dole, to jsou lidi žijící pod hranicí bídy. Je to jedno z nejmenších čísel v celé Evropě, politici se tím často chlubí, ale už neřeknou, že velká část našich středních vrstev je od té hranice bídy zhora vzdálena mnohem méně výrazně než střední vrstvy ve Francii nebo v Německu a že v podstatě stačí pár tisícovek měsíčně, aby ta domácnost, která se mohla počítat do středních vrstev, spadla do toho intervalu pod středními vrstvami a nad hranicí bídy. Domnívám se, trošku se o tom zmíním, že se usilovně pracuje na tom, aby velké části nižších středních vrstev spadly aspoň o jedno patro dolů, protože ještě se zpravidla odlišují nižší a vyšší střední vrstvy. Tam mám otazník, protože je velice obtížné, zase by se to muselo počítat domácnost od domácnosti, jaký podíl středních vrstev bychom dali do jejich vyšších pater, a to jsou lidé, kteří jsou relativně za vodou. Mnohem více ve středních vrstvách je jich v těch nižších patrách středních vrstev, a to jsou lidé, kteří rozhodně za vodou nejsou a kteří budou mít s reformami velké problémy. Takže peníze, které odevzdají do státní pokladny střední vrstvy jako hlavní sponzor zbytku sociálního státu, jsou z určité části rozkradeny. Odhady korupce u nás, já to sleduju poměrně bedlivě a našel jsem odhady minimální roční korupce 40 miliard korun, maximální, co se mi zdá přehnané, jsem optimista, maximální mluví o 200 miliardách korun. Takže takovým střízlivým pohledem, který se dost blíží pohledu Amnesty International, můžeme tu roční korupci odhadnout někde kolem 80 miliard plus minus něco. Korupce znamená, že v tomto kontextu, že oklikou přes stát, skrze podezřelé státní zakázky a dalšími kanály, jsou peníze především středních vrstev přesměrovány nahoru k těm nejbohatším a nejvlivnějším. Jde především o peníze středních vrstev. Musíte mít určitý kapitál, abyste mohli jít do velké korupce. Když je někdo v pozici středních vrstev, nemá na to, aby dělal velkou korupci. Když máte hodně peněz, tak už můžete dokonce i financovat politické strany, které bojují proti korupci. Ale to už musíte mít řádově stovky milionů na to. Velké úspory ze snížení daní pro ty horní. Nerad bych, aby vznikl dojem, že kdo patří do horního decilu, tak je kriminální živel. To rozhodně ne. Ne všichni bohatí lidé kradou. Určitě bychom našli bohaté lidi, kteří nekradou. Jejich podíl si netroufám určit. Ale rozhodně žádná kriminalizace bohatých lidí, nechtěl bych, aby to takto vyznělo. Ve velkém mohou krást jen bohatí, ale z toho ještě logicky neplyne, že všichni bohatí kradou. Nicméně ten jejich zlomek, který krade, tak na jedné straně má velké úspory ze snížení daní a na druhé straně má peníze z korupce a tyto dvě sumy mohou být využity k privatizaci veřejných systémů. K privatizaci důchodového systému, k privatizaci systému zdravotního, tak jak se to udělalo na Slovensku v rámci plánu Gorila, a k privatizaci školského systému. Ty privatizované systémy, až vzniknou, soukromé fondy, penzijní, zdravotní a školské, tak budou inkasovat pojistné především od středních vrstev. Těch 25 nebo 30% pod středními vrstvami nebude mít na to, aby se u nich pojistilo. To znamená, že střední vrstvy se stanou hlavními plátci do soukromých fondů. Takže co z toho plyne?
velká část toho, čeho se vlivné skupinky dneska zmocňují korupcí, jim bude napříště odevzdávána zcela legálně. A domnívám se, že to je hlavní, možná, že ne cíl, ale hlavní dopad probíhajících reform. Půjde v podstatě o, je složité brát to nelegálním způsobem z toho, co střední vrstvy odevzdají do státní pokladny. Je lepší, aby střední vrstvy přímo legálně nosili to, co mají, do jednotlivých pojišťovacích fondů, protože tím oni se odliší od těch vrstev nižších, které to tam nosit nemohou. A odlišit se od nižších vrstev je pro střední vrstvy vždycky velice významné. Ty nižší vrstvy zůstanou prakticky nepojištěny. Průběžný systém penzí se postupně rozloží. Na tom se pracuje velice intenzivně. Oni budou odkázány na průběžný systém penzí, který těžko vydrží ten nápor soukromých fondů. Ve zdravotnictví na ty nižší vrstvy, to znamená nižší vrstvy, mluví se o příjmově nižší vrstvách, to je zhruba ta třetina společnosti. Ve zdravotnictví na ně zbude jenom péče, které se bude říkat standardní a která bude vlastně podstandardní. Posílat potomky studovat na vysoké školy se pro tyto vrstvy bude znamenat velké riziko zadlužení. Takže oni nebudou odvádět těm nahoře peníze skrze pojistné soukromé systémy, ale na ty nižší vrstvy myslí daňová reforma, která byla odložena na rok 2013. Martin Fassmann, tady z domu, Martin Fassmann spočítal, že lidé s příjmem kolem 10 000 korun podle nové daňové reformy zaplatí měsíčně na daních o 600 korun více, než platili dosud. To znamená, ročně navíc odevzdají zhruba 1 výplatu podle té nové daňové reformy. Ti na tom budou nejhůř. Střední vrstvy, které berou průměrný příjem, zaplatí jenom o 100 nebo 200 měsíčně více, pro ty to nebude tak drastické. A ti, kteří berou, to Martin Fassmann také spočítal, kteří berou nějakých 125 tisíc, tak ti naopak na té nové daňové reformě měsíčně vydělají 500, což jim pokryje náklady na zvednutí DPH za potraviny, léky, teplo, dopravu a podobně. Takže nebudou na daňové reformě tratit vůbec nic, ani na přímých, ani na nepřímých daních. Ti, kdo daně neplatí, to znamená důchodci, nezaměstnaní, ženy na mateřské dovolené, budou inkasováni prostřednictvím zvýšené daně z přidané hodnoty. Když se na to podíváme jinak, tak opět se odvolávám na Martina Fassmanna, ty reformy, takzvané reformy, může se jim říkat různě, nevím, proč se jim říká zrovna reformy, ty takzvané reformy souvisí s tím, že posledních 5 až 6 let se každým rokem do státní pokladny vybere zhruba o 200 miliard méně, než by bylo zapotřebí pro financování chodu státu, aspoň na té úrovni, na které ještě běží. Každým rokem, někdy od roku 2007 nebo 2008, se ročně vybere o 200 miliard méně, než by bylo zapotřebí. A řeší se to tím, že 3/4 té sumy, která chybí, se připíší na zvýšení státního dluhu, zhruba těch 150 miliard. Víte, že za rok 2011 se připsalo 143 miliard. A ta zbylá čtvrtina, cirka 50 miliard, tak o tu se oseká veřejný sektor a příjmy zaměstnanců. A tomu, té zbylé čtvrtině, se říká reforma. Až bude stát a veřejný sektor takto vyhladověn, tak bude zprivatizovan hluboko pod cenou, podobně jako se to během krátké doby patrně přihodí pivovaru v Českých Budějovicích. A podobně jako dopadlo mnoho podniků v 90. letech. Když to vezmeme obecně, je to situace naprosto absurdní. Podíváme-li se do světových statistik, tak zjišťujeme, že dneska je planeta, zejména země vyspělé, ale i některé země takzvaně rozvojové, 2krát tak bohatá, než byla v roce 1970. Zároveň na nic nejsou peníze. Obrovsky vzrostla zároveň zadluženost všech,
počínaje domácnostmi a konče státy. Z prosperující společnosti 60. 70. let, mluvím teď zejména o společnosti na západ od našich hranic, dnes bylo prakticky nic. Tehdy v 60. 70. letech byl na vrcholu výkonnosti sociální stát, mluvilo se o vzniku společnosti masivní střední vrstvy. Tehdy se předpokládalo, že v dnešní době nebudou do střední vrstev patřit zhruba 4% lidí úplně dole, bez ohledu na hospodářský cyklus 4% lidí ve společnosti, ať se daří dobře nebo špatně, mají problémy udržet si zaměstnání, udržet si rodinu, udržet si bydlení. Velká část z nich má ty problémy v důsledku špatné výchovy. Někteří si za to mohou tím, že propadnou drogám a podobně, ale z různých zemí ty 4%, na které je orientována sociální práce, a 4% společnosti se dají utáhnout přes sociální práci, tak zůstává pod tou hranicí bídy. Nahoře se myslelo, že bude nějaké 1% majetkové elity, takže 95% bude patřit do středních vrstev. Od té doby se ty odhady neustále tenčí. Budu o tom mluvit za chvíli. Zároveň jsou ekonomicky nejvyspělejší země zadluženy v míře, která už začíná připomínat dřívější zadlužení afrických zemí a zemí Latinské Ameriky. Pokud budou ty dosavadní trendy pokračovat, tak sociální stát není možno udržet. Protože sociální stát financovali především 3 kategorie přispěvatelů během těch 30 poválečných let. Jednak to byly firmy, jednak to byly nejvyšší příjmové kategorie a jednak to byly právě střední vrstvy. Firmy se v podmínkách globalizace nejenom, že se zbavují sociální citlivosti vůči zemím, o kterých vůbec nevědí, kolik sezon se v nich ještě zdrží. Jejich mobilita jim umožňuje stávat se klientem podivné formy sociální péče ze strany státu, protože ty nejbohatší světové firmy vyžadují více prostředků ze strany státu, pomalu už, není to nikde spočteno, formou nejrůznějších investičních pobídek, aby mohli dostat zadarmo pozemky, aby jim stát vybudoval infrastrukturu, aby jim stát financoval část odměn pro pracovní sílu. Pokud by toto všechno stát neudělal, tak oni odejdou. Proto dneska v České republice, i když máme produktivitu práce zhruba někde na 72-73% Německa, tak naše platy jsou na třetině německých platů. Protože kdyby vzrostly více, Slovensko je na tom úplně stejně, kdyby vzrostly více ty platy, tak ty země půjdou do chudších zemí, ty nadnárodní firmy půjdou do chudších zemí. Takže ten první sponzor sociálního státu nejenom, že odpadá postupně, ale naopak vyžaduje ze státní pokladny, jenom proto, aby se delší dobu zdržel, další peníze. Horní příjmové vrstvy, ten druhý sponzor, snižují svůj podíl na financování státu obecně, na financování sociálního státu, mají k tomu řadu nástrojů, optimalizace daní, u nás zastropování pojistného, rovná daň, nejrůznější daňové úniky a podobně. Jak ty firmy, to, co jsem říkal úvodem, tak to teď se dá říct obecně, minimálně pro evropské země, jak ty firmy, tak horní příjmové skupiny hledají prostor, kde budou reinvestovat svoje úspory, které jim plynou z toho, že platí méně na stát, na daně, na sociální stát. No a nejschůdnější prostor, který je nejbezpečnější pro ně a nejvíce garantovaný, je samozřejmě privatizace zatím ještě veřejných pojistných systémů. Veřejných pojistných systémů, které pojišťují člověka na stáří, ohledně zdraví a ohledně vzdělání jeho dětí. Rozvíjí se podnikání s pojištěním. Z historického hlediska se jedná o velice paradoxní proces, protože právě ty instituce, které v různých zemích různě dlouho, ale zhruba byly budovány 100 let, ty instituce, které byly budovány 100 let, aby kompenzovaly zaměstnancům jejich podřízenou pozici oproti zaměstnavatelům, tak tyto instituce se mají proměnit v nový zdroj zisku pro majitele velkých peněz. A tady vzniká velký rozpor
vůbec netuším, jak bude vyřešen. Ti, kdo investují do klasické výroby, do tovární výroby a do služeb, které jsou s výrobou zboží spojeny, ti, kdo investují do klasické výroby, potřebují, aby mzdy byly pokud možno nízké. Ne proto, že by byli zlí, ale proto, že by ve světové konkurenci prostě neobstáli. Musí udržovat mzdy pokud možno nízké, aby je nesmetly firmy, které zaměstnávají ještě lacnější pracovní síly. Ale naopak, ti, kdo investují své peníze do soukromých pojišťovacích fondů, potřebují, aby od svých pojištěnců dostávali co nejvíc. Takže ten, kdo člověka zaměstnává, potřebuje, aby udržel svoji firmu ve světové konkurenci, platit pokud možno méně, ale ten, kdo vložil své prostředky do nejrůznějších soukromých pojišťovacích fondů, potřebuje, aby ti lidi mu tam odevzdávali pokud možno co nejvíce. Ty velké finanční skupiny musí být ve vyloženě schizofrenní situaci, protože část svých prostředků vložili do té klasické průmyslové výroby, druhou část do pojistných systémů a teď si to přetahují z jedné kapsy do druhé. Odboráři jsou v velice nepříjemné situaci, protože pokud si vymohou zvýšení mezd na svém zaměstnavateli, tak jim je z druhé kapsy zvýšením pojistného vytáhne ten, který podniká v oblasti pojištění stáří, zdraví a vzdělání. No a tím se dostáváme k situaci toho třetího tradičního sponzora sociálního státu a státu vůbec, a sice středních vrstev. Já se domnívám, že bude sílit tlak na to, aby střední vrstvy odevzdávaly všechno to, co dostanou navíc oproti nejnižším příjmovým kategoriím, na soukromé pojištění své mimopracovní existence. To bude mít důsledky jednak pro střední vrstvy, jednak pro sociální stát. Já potom uvedu příklady literatury, která o tom v různých zemích v poslední době pojednává. Jaké to bude mít důsledky pro střední vrstvy? Pokud by k tomu došlo, tak se kupní síla středních vrstev srovná s kupní sílou nižších vrstev. To, co vydělají navíc, odevzdají na reálné anebo fiktivní pojištění soukromým fondům. Pak se budou těšit celý život, že za 30-40 let budou mít na rozdíl od těch nižších vrstev zajištěné stáří. To je pěkné těšit se tak dlouho. Pokud k tomu dojde, pokud skutečně střední vrstvy odevzdají maximum toho, co vydělají nad plat nižší, nad mzdu nižší vrstev, tak potom jim už nezbudou prostředky na financování zbytku sociálního státu. Nižší to nezaplatí, vyšší by odešli, kdyby to měli platit, a střední na to nebudou mít. Hrozí to, čemu někteří sociologové říkají, někteří sociologové ve Francii říkají repatrimonializace společnosti. Patrimonium je velký rodinný majetek, do patrimonia se nepočítají takové věci jako obyčejné auto, hyfy souprava a podobně. Do patrimonia se počítají vlastní domy nebo vlastní činžáky, akcie, lesy, továrny, pole. To tvoří patrimonium. A už delší dobu se tyto velké rodinné majetky zhodnocují stále více, zatímco příjmy ze zaměstnání pro velkou část obyvatel stagnují. To je proces, který je v různých zemích zaznamenán od počátku 80. let, jak ve Spojených státech, tak ve Francii, o něco později to nastoupilo v Německu, ale posledních 10 let o to drastičtěji oproti Francii. V repatrimonializované společnosti není místo pro sociální stát a je v ní stále méně místa pro střední vrstvy. Francouzský sociolog Louis Chauvel připomíná, že od toho jsou tam ty dva obrázky vlevo, že střední vrstvy jsou prakticky vymezitelné pouze na křivce distribuce příjmů, buď ze zaměstnání, anebo když jsou na volné noze, tak příjmů prostě OSVČ. Populace máte na té
čáře vodorovné a svislé jsou v prvním případě příjmy. Tam vidíme střední vrstvy, malá část lidí bere minimální platy, potom to jde nahoru. Kdybych to nakreslil přesně, tak by ta Gaussova křivka byla panatější ve spodní části než v horní, tam by šla rychleji dolů a úplně nahoře už zase málo lidí bere super vysoké příjmy. V České republice, když mluvíme o zaměstnancích, ne o podnikatelích, pouze o zaměstnancích, tak úplně tam v té špičce nahoře máme 6 až 7 tisíc zaměstnanců, kteří jsou příjmově v pásmu 150 tisíc až 3 miliony. Ale je to hrubého samozřejmě. Ti tvoří prostě tu horní špičku příjmové redistribuce. Pod tím je nakreslená distribuce majetku a je z toho vidět, že velká část lidí má majetek zanedbatelný a obrovské majetky má zlomek populace a není tam ten hrbolek středních vrstev. Střední vrstvy se na distribuci patrimonia prakticky nepodílejí. Francie nebo Německo 30 poválečných let a do značné míry stále ještě setrvačnosti má podobu, jejich společnost má podobu toho horního grafu. Ten dolní graf zachycuje poměry například v Brazílii. V Brazílii se za příslušníka středních vrstev počítá ten, kdo má práci 8 hodin denně. Bez ohledu na to, jakou má mzdu. Ale má ještě plnohodnotnou práci, nechodí do práce na pár hodin týdně. Nárazově jako sezónní dělník. Nejdále z ekonomicky vyspělých zemí nejvíce se přiblížily Brazílii Spojené státy. Když si vezmete údaje z počátku tohoto roku z Hospodářských novin, tak tam se uvádí, že nejbohatší procento Američanů na té křivce patrimonii velkých rodinných majetků, nejbohatší procento Američanů před 25 lety vlastnilo 33% veškerého amerického majetku, v současné době vlastní 40% a více a zřejmě by se dalo spočítat, během kolika let bude to nejbohatší procento vlastnit polovinu veškerého majetku v zemi. 4/5 Američanů se dělí o 7% patrimonií. Ta nerovnost ohledně rodinných majetků byla vždycky a je brána jako přirozenější a byla kompenzována nerovností ohledně příjmu, ale ve Spojených státech na 1% Američanů s nejvyššími příjmy připadá už téměř čtvrtina příjmu. Každý rok si na výplatu odnesou čtvrtinu, 1% lidí si odnese čtvrtinu všech výplat, které byly v zemi vyplaceny. V roce 76 to bylo 9%, to nejbohatší procento nebralo ani desetinu, teď už bere čtvrtinu. O Americe se často mluví jako o zemi, kde každý je akcionář, to je pravda, ale je to polopravda. Musí se dodat, jaká je distribuce akcií, obligací, podílových fondů. 1% Američanů vlastní polovinu všech cenných papírů, tam je ta nerovnost největší. Dolních 50% Američanů dohromady drží polovinu 1% cenných papírů. Všichni jsou akcionáři, nebo téměř všichni, ale polovina akcionářů dohromady má 0,5% cenných papírů. To už není nerovnost, tam už se rysuje výrazná nesouměřitelnost. Já se domnívám, že v důsledku právě probíhajících reforem bude také u nás obyčejná nerovnost, která do jisté míry je naprosto pochopitelná a je zcela funkční. Prostě pyramidální struktura společnosti ne ohledně nerovnosti lidí, ale nerovnosti pozic, které ti lidé v demokratické otevřené společnosti mohou teoreticky podle svého vlastního úsilí zaujímat, neobezování nějakými rodinnými handicapy. Takže ty reformy přinesou přechod od této pochopitelné, zdůvodnitelné nerovnosti k naprosté nesouměřitelnosti také u nás. Jedním z cílů reforem, domnívám se, je omezit ty vrstvy, které si neustále se jim to předhazuje, prý žijí nad poměry.
Když se řekne, že někdo žije nad poměry, tak se to výhradně týká středních a nižších vrstev. Ještě jsem neslyšel, že by někdo řekl, že ti nejbohatší si žijí nad poměry. To by si nikdo nedovolil říct. Co znamená konstatování, že lidé si žijí nad poměry? Myslím si, že to je velice ožehavá věc, kterou ani pravicoví politici příliš nedomysleli. To konstatování nám v podstatě tvrdí, že v kapitalismu si kromě těch ze všech nejbohatších vlastně všichni žili a žijí neopodstatněně dobře. Z toho plyne, že pokud má pravice pravdu, tak z toho plyne, že západní země dosahovaly lepší životní úrovně než východ díky tomu, že žili zoufale na dluh. Nyní, když východ padl, tak už přestanou žít nad poměry, jejich střední a nižší vrstvy, a začnou žít podle svých skutečných možností. Možná se ukáže, že jejich skutečné možnosti jsou někde na úrovni východu. Totež platí pro nás. My jsme si údajně posledních 20 let žili výrazně nad poměry a ti politici, kteří to tvrdí, by měli zároveň dodat, kam se máme vrátit, abychom se nezadlužovali. Jestli někam do doby normalizace, pokud ano, tak kam přesně, do kterých let. Reformy u nás, domnívám se, sníží početnost středních vrstev, bohužel ještě dříve, než se stačili pořádně ustavit. A existenci těch zbylých, těch, kdo zůstane ve středních vrstvách, ty reformy naváží na soukromé fondy. Oba tyto cíle umožní, aby nejsilnější finanční skupiny a horní vrstvy mohly mít stále více, dokonce i v době krize. Nižší a vyšší patra, proto jsem úvodem mluvil o tom, že někde tam v místech, kde ten otazník je hranice mezi nižšími a vyššími patry, nižší a vyšší patra střední vrstev budou kasírována odlišným způsobem. Nejdříve ti nižší střední, to je většina těch, já nevím, jestli 2/3 nebo 3/4 středních vrstev se dají zařadit do nižších středních. Dalo by se to vypočítat podle distribuce příjmu a podle složení domácností. Je to jen technická záležitost, dalo by se to zjistit. Ty nižší střední vrstvy na straně příjmu je čeká to, že jim budou odejmuty ty dávky, na které zatím ještě mají nárok. V podstatě se jedná o některé dávky státní sociální podpory. A na straně výdajů je zatíží vyšší daň z přidané hodnoty plus deregulace nájmu. To budou dva hlavní výdaje, které je teď čekají. V podstatě tak těžko říct, jak velká, ale určitá část nižších středních vrstev spadne mezi vrstvy příjmově nejnižší. Dolně. Nebo příjmově, nebo svou finanční situaci. Co se týče vyšších středních vrstev, tak tam na straně příjmu dojde ke znehodnocení nároku na lépe odměňovanou práci skrze vysokoškolské diplomy. My jsme dělali výzkum v Ostravě, kde jsme zjistili, že v nižších středních vrstvách je prakticky téměř zanedbatelné procento vysokoškoláků a vysokoškoláci se platově dostávají do těch vyšších středních vrstev. A s tím teď budou mít velké problémy, protože z řady důvodů vysokoškolský diplom už nebude pojišťovat tak spolehlivě jako v současné době ohledně výše příjmu. Těch důvodů je celá řada, jeden z nich spočívá v tom, že my jsme dneska se dostali do situace, ve které Francie byla někdy v polovině 60. let, ve druhé polovině 60. let. Tehdy byly, francouzská populace měla nějakých 7% vysokoškoláků v polovině 60. let a maximalizovala přísun mladých lidí na vysoké školy, kteří, když koncem 60. let dostudovali, tak neměli konkurenci, protože v generaci jejich otců a dědečků téměř nikdo vysokou školu neměl a vysokoškoláky bral jak veřejný sektor, tak soukromý sektor. V té době pořád růst byl ještě skoro 5% a sociální stát posiloval,
Takže ta generace vysokoškoláků, která vystudovala koncem 60. let, zabrala nejlukrativnější pozice ve veřejném i soukromém sektoru na dlouhou dobu, do důchodu odcházejí od roku 2005 zhruba. Ti, kteří se narodili v 70. letech nebo v 80. musí čekat. Ti, kteří se narodili v 60. letech ve Francii, mají velkou smůlu, protože oni čekali tak dlouho, až se stali neperspektivní. Oni se dočkali v době, kdy už na trhu práce nemají moc šanci, protože mají přes 50 let. My jsme na tom podobně, protože za minulého režimu bylo taky nějakých 7% vysokoškoláků v populaci. Teď se to skokově otevřelo. Já to nehodnotím, jestli je to dobře nebo špatně, já jenom říkám, jaké to má důsledky. V něčem je to dobře, v něčem to není už tak dobře, ale nedá se to říct jednoznačně, prostě je to jenom zlé, že se výrazně demokratizoval přístup na vysoké školy. Má to strašně hodně problémů, souvisí s tím prudký pokles kvality výuky na, doufám si tvrdit, většině vysokých škol, ale zase jednak ta generace dostala příležitost, jednak si mohli školu dodělat lidé, kteří předtím nemohli, má to i své klady, ale jaký to bude mít dopad? Ti, kteří zatím studují, a tím já motivuju své studenty, ti jsou za vodou, protože oni půjdou do penze až někdy v roce 2055 a do té doby budou mít obsazené lukrativní místa. Ti, kdo se rodí teď, a děti tady těch, kteří jsou za vodou, budou čekat podobně jako Francouzi, kteří se narodili v 60. letech. Pikantní na tom je to, že ta lukrativní místa na příští skoro půl století obsadí lidé, kteří si neplatili školné a skoro až do své penze budou na tyto příležitosti čekat první kohorty těch, kteří si zaplatili školné a kterým se slibovalo, že to je obrovská investice do úspěšné budoucnosti. Bohužel si to většina studentů ještě neuvědomuje. A učitelé jim to z nějakého důvodu tají. Ten důvod je známý, chtějí je motivovat ke studiu. Takže vyšší střední vrstvy na straně příjmu se mohou spolehnout na to, že vysokoškolské diplomy je budou pojišťovat stále méně a na straně výdajů budou se vším všudy napojeny na fondy soukromého pojištění, penzijní, zdravotní, vzdělanostní, které jim srazí to, co dostanou v práci až na částku srovnatelnou s těmi, kteří do středních vrstev nepatří. Přitom se musí střední vrstvy, na to existuje už také bohatá literatura v pokročilejších zemích než jsme my, střední vrstvy se přitom všem budou muset zvykat na to, že od nich bude vyžadováno, aby pracovali v podmínkách, na které jsou zatím zvyklí spíš jenom sezónní dělníci. Už žádná nějaká nepřerušená kariéra, to už platit nebude. A zároveň se po nich bude chtít, aby fungovali jako poslední sponzor sociálního státu v této situaci. Takže víme, co ten sociální stát asi tak čeká, pokud tyto trendy budou dále pokračovat. Nejenom, že budou posledním sponzorem sociálního státu, ale sami od něho nebudou moci očekávat vůbec nic. O těch špatných perspektivách referuje sociologická literatura, ne česká samozřejmě, ale v jiných zemích stále častěji. Já uvedu několik příkladů. Americká socioložka Barbara Ehrenreichová napsala už v roce 1989 knihu Fear of Falling, strach z pádu. Tam konstatuje, že v 80. letech došlo v americké společnosti k seismickému posunu. Extrémní bohatství a chudoba se od sebe stále více vzdalují a střední vrstvy jsou napínány za jakoukoliv bezpečnou mez. Úspěšná část horních a středních vrstev, ti nejúspěšnější ze středních a ty horní vrstvy, se stahují do chráněných lokalit. Od té doby během dalších 30 let na to vznikla spousta studií, jak opouštějí ti úspěšní společnost. Stahují se do chráněných lokalit, přestávají podporovat financování veřejných institucí, neposílají děti do veřejných škol, nenavštěvují veřejné parky, které se mění v nebezpečná místa, nevyužívají veřejné nemocnice, ze kterých se podobně jako v 19. století, konstatuje Ehrenreichová,
Stávají místa pro chudé pacienty, pro roznašeče nakažlivých chorob a pro bezdomovce. Ve stejné době jako ona, Catherine Newmanová píše Falling from Grace, úpadek z milosti. A tam popisuje, jak střední vrstvy prožívají své ohrožení, protože psychicky je to pro ně neméně tristní situace než materiální. Oni většinou, říká autorka, nekončí pod hranici bídy, ale těsně nad ní, na místech s nízkým příjmem, nízkou autoritou, žádnou autonomii a především s nízkým oceněním sebe sama. Protože byli socializováni na nějaká očekávání, kvůli tomu studovali, vydali hodně peněz a najednou se ta očekávání nenaplňují. Ve škole i v rodině je všichni trénovali na vzestup, ale nikdo je nepřipravil na pád. Proto já si myslím, když se říká, školy by měly připravovat mladou generaci na to, co ji čeká, měly by ji připravovat na mizerné platy, dlouhou nezaměstnanost a na to, že nikde nedostanou zastání. Tím se ty školy přiblíží realitě a mladí budou vědět, do čeho jdou. Autorka říká, otcové a matky středních rodin přicházejí u autoritu u svých dětí, které vedly k hodnotám výkonu a teď ty děti vidí, že oni sami, jejich rodiče, nejsou schopni ty hodnoty naplnit, falling from grace, že od těch hodnot najednou padají stále níže. Ona to popisuje ještě dále, je to moc smutné, tak to přeskočím. Louis Chauvel, francouzský sociolog, napsal v roce 2006 Les classes moyennes à la dérive. Hodně volně by se to dalo přeložit jako střední vrstvy na křižovatce. La dérive není křižovatka, ale hodně volně, omlouvám se, ale francouzštinářům. La dérive je místo na moři, kde lodě ztrácejí orientaci. To se těžko překládá jedním slovem. No a Louis Chauvel říká, střední vrstvy jsou v této situaci. Seniori, kteří patří do středních vrstev, zažili plný rozmach budování společnosti masivních středních vrstev, jejich děti a vnuci zažijí pravý opak. Louis Chauvel předpovídá, že během příštích 15 až 20 let, vyšla ta kniha v roce 2006, tady se to krátí, čeká zhruba polovinu dětí středních vrstev sociální propad. Protože on spočítal, kolik školský systém ve Francii ročně chrlí absolventů s očekáváními středních vrstev a kolik francouzská ekonomika ročně vytváří místa vhodná pro lidi s tímto očekáváním. Pokud by neexistovala vydatná pomoc ze strany rodičů, říkal Louis Chauvel, byl by propad ještě rychlejší a výraznější. On mluví o tzv. La mendicité familiale, rodinná žebrota. Pomoc ze strany rodičů, ta rodinná žebrota dětí u svých vlastních rodičů, se bohužel neřídí potřebami mladých, ale možnostmi těch rodičů. Nejvíce na ní vydělávají na té rodinné pomoci potomci nejlépe situovaných rodin. Naopak ti mladí, kteří jsou nejvíce ohroženi deklasováním, dostávají od rodičů nejméně. To je obecnější věc. Pravice říká, utlumme sociální stát, ať se rodina stará o své sociální potřebné, je to humánnější, je lépe, když člověka ošetřují doma, než aby byl ošetřován v anonymním ústavu. To je naprosto pravda, ale je to velice zavadějící tvrzení, protože pokud bychom omezili podporu a pomoc ze strany sociálního státu a soustředili ji na domácnosti, tak z toho vyplyne několik důsledků. Především je zjištěno spoustou výzkumu, tady to, co naznačuje Chauvel, domácnosti si nepomáhají a rodina a příbuzní si nepomáhají podle toho, jak těžkým problémům čelí, ale podle toho, kolik mají prostředků. To znamená, že je to naprosto logické, ale je třeba, aby to sociologové potvrdili na 2/10 místa, aby to ti nahoře, oni to stejně neuznají, no, ale ty výzkumy existují. Tady ti sociologové francouzští varují, že toto je v podstatě cesta k refeudalizaci společnosti. Já o tom budu mluvit za chvíli. Feudalismus nevznikl tak, že by silný jedinec si podrobil fyzicky a jinak slabší jedince a udělal z nich své poddané.
Feudalismus vznikl tak, že lépe disponované rody a rodiny si podřídili ty ostatní rodiny a brzy se jim podařilo tuto nadřízenost a podřízenost realizovat dědičně. I do dob se to protáhlo, kdy už ti nahoře nebyli lépe disponováni než ti dole, ale v tradiční společnosti dědičně už byli privilegováni. Sociologové někteří upozorňují na to, že toto hrozí, že se začne rozvíjet nerovnost na úrovni rodu, ne na úrovni jednotlivců, jak to připouští demokratická otevřená společnost. Další nevýhoda je v tom, že pokud by se pomáhalo na úrovni příbuzenství a domácnosti, tak to odnesou ženy. Protože velká část toho představuje péče a ty aktivity, které spíše v domácnosti dělají ženy. Takže kromě toho, že ženy jsou diskriminovány oproti mužům tím, že v průměru mají ve stejné profesi o 1/3 nižší plat celoživotně, a kromě toho, že se musí na druhou směnu starat o manžela a o děti, tak na třetí směnu by měli ještě suplovat sociální stát. Těch nepříznivých dopadů by tam byla celá řada, o žádném z nich se nezmiňují ti, kdo říkají, je třeba sociální stát, suplovala rodina, je to tak humánnější. Neříkají ani polovinu pravdy. Střední vrstvy mají nízké šance, pokud ekonomická globalizace bude probíhat nadále tak, jak probíhá. Dva italští sociologové Massimo Gaggi a Edoardo Narduzzi napsali knižku v roce zase 2006, která se jmenuje Il fino dei classi medii, konec středních vrstev. A tam říkají, že střední vrstvy v Evropě a v Americe hrály troje roli tradičně. Jednak ekonomickou roli, oni v podstatě vyprazňovali sklady. Bylo jich hodně, měli se dobře, takže vyprazňovali sklady, což producentům umožňovalo zvyšovat oběh a svoje zisky. To byla ekonomická role. Jsou američtí sociologové, kteří už v druhé polovině 50. let psali o tom, že to je vlastně hlavní funkce střední vrstev. Žít si dobře a umožňovat, aby růst mohl mít stále vyšší obrátky. Mělo to potom ty známé ekologické dopady, ale to je jiná kapitola. Takže jedna funkce byla tradičně ekonomická. Druhá funkce středních vrstev byla politická, protože se měli dobře a protože věděli nebo očekávali, že jejich děti na tom budou ještě lépe, tak neutralizovali dělníky. Neutralizovali radikálnost dělníků, protože byli nakloněni reformám a měli k tomu všechny důvody. A ta třetí funkce, ta byla technologická, oni zajišťovali chod společnosti. Dodávali know-how pro fungování výroby, sociálního státu, státního aparátu, toho všeho, co je třeba k fungování společnosti. No a tito dva italští sociologové upozorňují, že v globalizaci, pokud bude probíhat dosavadním způsobem, všechny tři důvody pro existenci nějakých evropských středních vrstev velice rychle zmizí. V Číně a v Indii je pořád ještě nepředstavitelná bída pro většinu populace, která je navíc nepojištěná, ale jak v Číně, tak v Indii je už dnes v každé z těchto zemí 80 až 100 milionů, 80 milionů až 100 milionů konzumentů, kteří jsou schopni spotřebovávat na úrovni evropských a amerických středních vrstev. Můžeme jim k tomu jenom pogratulovat, jejich situace je nepříjemná, protože ti ostatní tam mají mnohem méně, než ti, kdo u nás patří pod střední vrstvy, takže ty kontrasty tam jsou obrovské. Klasická dělnická třída mizí s přechodem k postindustriální společnosti, takže evropské střední a americké střední vrstvy ztrácejí i tuto funkci. Tlumit radikálnost dělnické třídy, protože namísto ní vzniká jakýsi proletariát služeb, který už nemá znaky klasické dělnické průmyslové třídy. Je rozptýlený, má pracovní kontrakty individualizované, hodnotově vzhlíží ke středním vrstvám. Ta klasická dělnická kultura se distancovala od životního stylu středních vrstev, zatímco dnešní dělníci služeb jsou hodnotově směřují ke středním vrstvám
Což je zase velký paradox, protože v situaci, kdy středním vrstvám hrozí z velké části deklasování a úbytek, tak stále větší část společnosti spatřuje v životním stylu středních vrstev svůj ideál. Což je zase rozpor obrovský. Ta poslední funkce středních vrstev mizí také, protože jenom Indie ročně produkuje 200 000 inženýrů, kteří mají vědomosti naprosto srovnatelné, někdy lepší než inženýři v Evropě a v Americe, a to své know-how dávají k dispozici za zlomek platů evropských a amerických inženýrů. Takže tito dva Italové tvrdí, zbudou jen nízkonákladové střední vrstvy. Budou dostávat nízké mzdy, ale nebude jim to tolik vadit, protože si za to budou kupovat laciné čínské a indické zboží. To by bylo pořád ještě srozumitelné, ale marně jsem v té knize hledal kapitolku, kdo pak bude financovat chod sociálního státu. Jestliže střední vrstvy dají svoje vyplaty na nákup laciného indického a čínského zboží. Podle všeho bude nízkonákladová sociální ochrana, když budou nízkonákladové střední vrstvy. To by znamenalo, že vyspělé země posílí svoji konkurenceschopnost tím, že se co nejvíce připodobní zemím rozvojovým. Nemůžeme být hrdí na to, že Česká republika jde o krok vpřed v tomto procesu oproti jiným evropským zemím. Poslední knižka, která vyšla v loni ve Francii, ekonom Nicolas Bouzou, Le chagrin des classes moyennes, splín středních vrstev. A on tam říká hned v úvodu, střední vrstvy už nelze zachránit. Už 30 let totiž platí, že čím bohatší je zlomek populace, tím rychleji se obohacuje. Nejenom v rovině majetku, ale stále více i ohledně příjmu za práci. Tak, jak jsem se to pokusil naznačit ve Spojených státech. Tento ekonom tvrdí, že příjmy středních vrstev i nadále porostou v příštích dekadách nejpomaleji a jako praktik říká, na to by se měl připravit zejména obchod, protože dnešní supermarkety se stanou neperspektivní. Ti bohatí budou mít svoje luxusní butiky a ty nízkonákladové střední vrstvy, pro ty bude supermarket příliš drahý, proto je třeba už dopředu rozšířit síť prodejen těch nejobyčejnějších diskontů. Předpokládá, že v roce 2030 čtvrtina Francouzů, 25% populace ve Francii, bude pod hranicí bídy. Já samozřejmě nevím, jestli to je pravda, ale je alarmující, když renomovaný francouzský ekonom toto napíše v knize. Jistě to nějak podloženo má. On by si ostudu v Paříži, mít v Paříži ostudu je něco jiného, než vidí v Austrálii. Takže on očekává, že čtvrtina populace bude pod hranicí bídy ve Francii k roku 2030. Ti lidé budou mít strašně málo, ale dohromady čtvrtina populace představuje jakousi kupní sílu a ty peníze je třeba z nich dostat. A proto říká, s předstihem by se už měli budovat takové obyčejné prodejny, kde ti Francouzi najdou základní věci, aby se mohli umýt, aby se lacino ošatili. A protože je velký humanista, tak říká, potraviny prodávané, protože to jsou Francouzi, tak ty potraviny, které tam budou kupovat, by neměly být zkažené a neměly by být po záruční lhůtě. Poslední příklad, Elizabeth Warrenová, The Coming Fall of Middle Class, přicházející pád střední vrstvy, srovnává situaci domácnosti v USA, střední vrstvy, 2 rodiče, 2 děti v 70. letech a v současnosti. A polemizuje s představou, že lidé se zadlužují kvůli tomu, že nadměrně konzumují spotřební zboží. Ona tam vypočítává, že u amerických středních vrstev během těch 30 let výdaje na ošacení, jídlo, elektroniku a vybavení domácnosti klesly více než o 1/3 v dolarech s přihlédnutím k inflaci. Zatímco v 70. letech rodina s jedním příjmem, kde pracoval jenom muž,
ušetřila v průměru ročně 11% z toho příjmu, když pracoval jenom jeden. V současné době dvoupříjmová rodina středních vrstev, kde pracuje muž i žena, neušetří nic a ještě se zadluží. Ti dva vydělají méně než před 30 lety vydělala jenom hlava rodiny. My jsme udělali takový drobný výzkum v roce 2010 v Ostravě, dělali jsme 900 domácností a pokusili jsme se to podle francouzské metodiky tam určit střední vrstvy. Je to velice problematické, nedá se to u nás prostě dělat podle francouzské metodiky, spadne nám tam spousta lidí, kteří jsou nejenom by byli ve Francii, ale i u nás jsou hodně chudí. Nicméně, zjistili jsme, že několik takových zajímavých věcí ohledně středních vrstev. 70% ostravských středních vrstev bydlí v paneláku, zatímco nižší příjmové kategorie bydlí častěji v rodinném domku. Střední vrstvy jsou panelákové a nižší vrstvy bydlí ve svém rodinném domku, který si postavili před rokem 89, teď nevydělají, ten barák jim chátrá, ale střední vrstvy vydělají tak málo, že to od ní nemohou koupit. Proto zůstávají v těch panelákových sídlištích a díky tomu u nás nehoří v noci, tak jako v Paříži a na předměstí dalších francouzských měst, nehoří auta a nejsou bitky s policií, protože střední vrstvy 80. let ve Francii se stáhly z těch citlivých předměstí, zatímco u nás tam jsou pořád a tak rozmělňují tu beznaději a neperspektivnost těch, kteří tam žijí. Respektive sdílejí s nimi. Téměř třetina z těch středních vrstev, které nám spadly do kategorie středních vrstev, nemá vůbec žádné úspory. Další téměř třetina má úspory do 50 000 korun. Takže téměř 70% domácností našich středních vrstev v Ostravě žijících je prakticky bez úspor. Střední vrstvy vždycky se definují podle toho, že vlastní svoje bydlení. V té Ostravě to je družstevní vlastnictví v paneláku, že odkládají odměnu, takže mají úspory. Naše střední vrstvy jsou ve stejné míře zadlužené jako nejnižší příjmové kategorie. Úspory vyšší než 200 000 korun má zhruba 10% domácností ostravských středních vrstev. Ani práci nemají o nic jistější, téměř polovina příslušníků středních vrstev, stejně jako téměř polovina příslušníků nižších vrstev, už má zkušenost z nezaměstnanosti. Tam je jeden takový chyták, nejúspěšnější část středních vrstev se odstěhovala z Ostravy. Vzali si hypotéky a odstěhovali se z města. Takže kdyby jsme zohlednili tady tyto lidi, kteří dnes žijí na Čeladné nebo v podhůří Jeseníku, tak nám ty střední vrstvy se stanou bohatšími, ale nám šlo o to zjistit, kdo zůstává žít v Ostravě, protože ti, kteří měli štěstí a ty hypotéky splácejí bez problémů, nijak nezasahují do ostravského dění. A ty střední vrstvy, které by měly tam dělat občanskou společnost, které by měly řešit problémy, tak ty mají stejné problémy jako nízkopříjmové kategorie. A budou mít ještě větší, protože to, co berou zatím navíc, od nich vezmou kombinace těch reform, které přijdou. Pokus o shrnutí. Myslím si, že pokud ty trendy budou dále pokračovat, tak kolaps institucí zoufale předlužené společnosti je neodvratitelný. Vždycky nikdo neví, co bude samozřejmě, tak se z toho dá víc klíčkovat tím, že se načrtne smutnější scénář a radostnější scénář. Tak nejdříve ten smutnější, aby byl náznak happy endu potom. Dal by se pracovně označit jako refeudalizace společnosti. Ta by probíhala a až jsou na to studie, to si nevymyšlím, feudalismus neznamená bílé paní, bezhlavé rytíře, feudalismus znamená určitou strukturu společnosti. Jsou na to studie, které ukazují, že prvky refeudalizace se projevují a postupuje zároveň zhora i zdola. Zhora jí razí cestu příslušníci elity, kteří se distancují od zbytku společnosti a na své vlastní náklady si vlastně vydržují jakousi ochránku služebnictvo družiny.
Něco hodně podobného, jako měli privilegovaní v minulém režimu, hodně minulém režimu, před 400 lety. Samozřejmě na jiné úrovni, ale ten princip je stejný. Princip feudalismu spočívá v tom, že existují 3 vrstvy. Nahoře jsou ti, kdo jsou, Max Weber říká, schopni sebevyzbrojení ve vlastní režii. On tím myslel skutečné vyzbrojení, jak v antických městských státech, tak potom ve venkovském agrárním feudalismu evropském, ale v zásadě to sebevyzbrojení můžeme brát jako takový symbol toho, že to jsou lidé schopni ve vlastní režii se postarat o svoji bezpečnost a ještě zajistit, garantovat bezpečnost jiných lidí, kteří jsou na tom hůř, ale jejich služby oni potřebují. Sami ve vlastní režii při feudalismu znamená faktickou absenci státu, nebo jenom symbolickou státní moc. Při absenci státu ti nahoře jsou schopni sami sebe ochránit proti sociálním rizikům v nejširším slova smyslu a ještě jsou schopni chránit ty, jejichž služby potřebují. V takovém systému katastrofálně dopadá většina společností, která je úplně dole a která při dalekosáhlé absenci státní moci nemá co nabídnout jako protislužbu těm privilegovaným za svoji ochranu a proto zůstává prakticky bez jakékoliv ochrany. Nemá si čím svoji ochranu zasloužit. Zhora se to projevuje tím, jak fungují gated communities a jak funguje ta elita, která se už ze společnosti oddělila. A směrem zdola se tam jakási neofeudální struktura formuje kolem gangů mladistvých, drobných delikventů právě na těch předměstích. Kolem drobných překupníků drog. Šéfové gangů se obklopují tvrdými hochy ve snaze ovládnout a rozšířit teritorium. François Dubé, který začínal v Bordeaux, nyní patří nejrenomovanějším francouzským sociologům, napsal v roce 1987 knihu La Galère, jak žijí mladí lidé bez práce, kteří jsou, jak Francouzi, tak imigranti, kteří jsou odsouzeni k naprosté neperspektivnosti. A vědí to. Jakým způsobem se sdružují a jakým způsobem se snaží přežívat tu situaci, do které se dostali. Jsou tam patrné rysy mafie a feudální systém je v podstatě mafiánský systém. Tam nějaký velký rozdělení. Teď ten veselější scénář, a ten je taky dost smutný, protože předpokládá, že různé skupiny středních vrstev budou schopny zabrzdit proces repatrimonializace společnosti. Že se nějakým způsobem propojí a budou se snažit, aby ta společnost z toho horního obrázku nepřešla do společnosti z toho dolního obrázku. Dosáhnou toho, aby firmy a nejbohatší neodešli ze společnosti, ale aby se podíleli, jako pohádka to zní, aby se podíleli na financování jejího chodu v míře, která byla obvykla během 30 poválečných let. To nejde udělat v rámci národního státu, respektive zbytku státu, jako je Česká republika, to by se muselo udělat na úrovni celé Evropy. A pokud k tomu zatím Evropa nesměřuje, tak to neznamená, že ji zavrhneme, protože bez Evropy jsme úplně ztraceni. Bez Evropy nejsme schopni tomu vůbec čelit. Pokud bude Evropa uspořádána na neoliberálním základě, tak to vyjde na stejně, jako kdyby nebyla vůbec. Střední vrstvy se prostě nesmějí stát posledním sponzorem sociálního státu a nečinně přihlížet úpadku veřejného sektoru, protože jeho chod sami v těch podmínkách, které jsem naznačil, nikdy nemohou ufinancovat. A ti, kdo obývají nižší patra společnosti, musí mít podmínky pro důstojný život. Jinak se z nich stane, o tom píše zase François Dubé v té své práci, jinak se z nich stane něco, co bude hodně připomínat Le classe dangereuse, nebezpečné třídy v první polovině 19. století. Když vznikala průmyslová společnost, tak spousta lidí upadla do bídy, byli vyrváni z těch agrárních vztahů a spousta lidí nenašla odpovídající uplatnění v průmyslové společnosti. Vznikly z nich nebezpečné třídy, kde se do značné míry
překrývala dělnická situace a kriminální situace. Tak to bylo v době Balzaka. Teprve vznik sociálního státu a rozvoj zaměstnaneckých organizací vedl k tomu, že kriminalita a nouze se přestaly do velké míry překrývat, právě proto, že ti lidé byli pojištěni. Tady si všimněte, že vždycky, když byla nějaká krize, ať už vojenská anebo ekonomická, tak státy budovaly pojištění pro ty, kteří čelili velkým sociálním problémům. My jsme v moderní společnosti poprvé v situaci, kdy vládnoucí elity jsou tak neskutečně hloupé, že osekávají systémy pojištění v době hluboké krize, jako kdyby vůbec nevěděli, o co si tím koledují. Ta naděje, tady by se muselo uvažovat o takových věcech, které zná dobře Ilona Špihlíková, dneska má omluvenou neúčast, protože je v Banské Bystrici. Muselo by se uvažovat o takových věcech, jak to udělat, abychom nerezignovali na potravinovou soběstačnost, zatím na ní rezignujeme, jak zajistit dostatek práce, jak přestat znevýhodňovat drobné a střední domácí firmy oproti nadnárodním firmám, jak omezit zvůli velkých peněz, že dneska to není. Kapitalismus se rozdělil, 19. století v podstatě znamenalo, že sféra ekonomiky začala řídit všechny ostatní sféry. A v současné době došlo k tomu, že sféra financí začala řídit zbytek ekonomiky. To znamená, že slušný kapitalista, který podniká tak, že vytváří nějakou hodnotu, zaměstnává lidi a vytváří zboží a služby, tak je v područí finančního kapitálu, který si s ním hraje stejně nebo ještě více, než nějaký majitel se svými zaměstnanci. A to vede tento proces, nadvláda finančního kapitálu nad tím průmyslovým, modernizovaným, svázaným s průmyslovými službami. Ten proces, že se ho zmocnila nadvláda finančního kapitálu, je hlavním zdrojem toho, že se z nerovnosti přechází do nesouměřitelnosti. Ty podmínky, které by musely splněny, opakují, nemohou být splněny v České republice, protože by jsme byli velice snadno vydíratelní, musí se to naplnit na úrovni Evropy, anebo se to nenaplní vůbec. Naděje na nějaký radikální obrat jistě není příliš vysoká, ale pokud k takovému obratu nedojde, tak myslím si, že budeme mít jedinou jistotu, už naše děti budou žít ve feudalismu. Základní bude boj o sociální stát. Neoliberálové ničí stát zevnitř, privatizaci veřejného sektoru, a zároveň ničí stát zvenčí, ekonomickou a finanční globalizaci. Pokud nebude zachován demokratický a zároveň vlivný stát, tak skončíme v sítích klientelismu, jak o tom včera vykládala na právnické fakultě profesorka Dvořáková. Takže teoretický cíl je známý, udržet funkční stát a veřejný sektor a zároveň v rámci toho zvětšit prostor pro samosprávu, aby ten stát nebyl opresivní. Ta cesta k němu svým způsobem teoreticky je taky známá, posilovat samosprávné prvky a ozdravit politické strany jejich propojením s hnutími. V Rusku před více jak 100 lety, ještě před tady k tomu poslednímu bodu, abych to objasnil, Mojsej Ostrogorský, to je tak polozapomenutý ruský politolog, který psal před první světovou válkou, a on vyzýval k tomu, aby politika nebyla omezena na politické strany, ale využívala, on to přehnal, on si myslel, že se obejde moderní demokracie bez stran a říkal, že vždycky by se měly vytvořit ad hoc skupiny občanů, které se budou vyjadřovat k jednotlivým skutečně důležitým problémům země a bude určitý seznam těch problémů a každý se bude moct zapojit do nějaké té skupiny, kde bude hájit svoje zájmy, ale protože to nebudou trvalé strany, ale skupiny, které se budou vytvářet ad hoc, tak klidně bude člověk moci v jedné té
kauze zastávat spíše levicová stanoviska a v druhé spíše pravicová stanoviska, podle toho, co si bude myslet, že by bylo potřebnější z hlediska charakteru té kauzy, o které se zrovna jedná. On říká, na místo stranické rivality by tak začaly politice dominovat věcné kauzy. To by byla otázka pro politologii. Důležité je, že prostě takové práce tady existují. Asi to bude složitější, když 100 roků tím směrem nikdo nešel. V každém případě na základě jiného autora podobné myšlenky, domnívám se, nejhlouběji u nás rozvíjí inženýr Mrázek v té své koncepci. A on v podstatě říká, jde o to najít mechanismy, jak využít nesahat na politické strany. Ty samozřejmě mají právo existovat, ale jak využít nespokojenosti občanů s politickými stranami k tomu, aby formou hnutí vytvořili jakousi konkurenci pro politiky a ti politici, kteří jsou reformovatelní a poličtitelní, aby se v té konkurenci začali chovat slušněji. Ještě by to chtělo seznam těch poličtitelných samozřejmě. Takže bude, to jsem na nikoho nemyslel. Takže mu jde o to, jak nesjednotit hnutí, to dost dobře nejde, ale sladit, koordinovat množství iniciativ, protože každá ta iniciativa jednotně nemá proti politickým stranám vůbec žádnou šanci. Jakým způsobem to koordinovat? A říká, že v podstatě takový projekt by nevyžadoval o moc více času a energie, než kolik ti lidé v hnutích už teď věnují své aktivitě, v té široké škále hnutí. Ale na rozdíl od současnosti, kdy každý den demonstrují v Praze někdo jiný, dokonce během 3 týdnů bude asi 8 demonstrací nebo kolik, na rozdíl od současnosti by ta koordinovaná hnutí měla možnost reálně ovlivňovat politické poměry a kultivovat politické strany. To znamená, že ta rozhodnutí by byla dělána v dialogu a nikoliv na stranických sekretariátech. Určitě to má hodně problémů, to si všichni uvědomují. Já se musím jenom přiznat na závěr, že inspirativnější návrh na řešení naší hluboké politické krize jsem zatím nikde nenašel. Takže děkuji za pozornost.